Marty, jdeš s náma na hokej? S kým jdeš? So mnou dnes hraje LA Kings oproti Vancouver Canucks. Určitě jste si všimli, že já na NHL chodím jenom, když mě tam někdo vytáhne, že sám bych si rozhodně nekoupil lístek a jen tak nešel na nějaký zápas. A dneska jsem tady s Renčou, protože Renča mě tady vytáhla v rámci, oni tady mají takový zájezd. Hockey tour. A ze Slovenska. Mi zařídila lístek, tak tady můžeme se dneska jít podívat na hokej. Dneska hraje Kings proti Vancouver, jak už jste slyšeli. A teďka nám může říct něco o sobě. Ano, jsme tu z Hockey Tour Slovenskom na NHL trip v Kalifornii. 3 zápasy. Dnes máme prvý, ako už Miško spomínal. Kings Vancouver. Ďalší máme zajtra Las Vegas, kde idem robiť aj rozhovory do šatne. No a ty to děláš aj na Slovensku? Jako ty rozhovory a tak? Áno, rozhovory robím už 6 rokov. To nemusíš držať pořád. Už 6 rokov robím rozhovory. Aha. Momentálne pre šport.sk alebo Šport Aktuality na Slovensku. Iba hokeju sa venujem, rozhovory s hráčmi, pozapasové aj jedna na jedna profilové rozhovory. Ty určite hokeju rozumieš víc než ja? Tak. Dneska mi na tom budeš školiť. A premiéru už mám teda dávno za sebou. 2 roky som robila pre Bruins. Jo, ty jsi vlastně bydlela v tom Bostonu, že jo? Hej, 2 roky som bývala v Bostone, tam som pracovala pre bostonské médiá. Pokrývala som Bruins zápasy celú sezónu, takže tam som robila pozápasové rozhovory s NHL hráči. Takže ty třeba znáš aj slovenské hráči, co hrajú jako za Boston třeba? Všetky. Chára, ne? Chára tam hraje. Máme tam Chára, Halák, momentálne Peter Cehlárik, Čechov, Pasta, Krejčí. Pasta. Davide. Tak Pasto vyjde teraz. Takže to je celá jedna formácia Československo. A to je prvá lajna, najproduktovnejšia, no, tak najproduktívnejšia. Jasne, kudy sa činí, ne? Tak, presne tak. Takže a hej, a jenom ve zkratce, protože ještě potom se tě něco zeptám, jak jsi se k tomu dostalo, že tady děláš jako rozhovory pro jako největší prakticky slovenské sportovní médium? Byla nějaká halus, nebo si to chtěla dělat? Tak teraz jsem se myšla zo svojej iniciativy, nikdo ma se neposlal, takže chcela jsem to spojit trip, alebo teda, aby som videla Los Angeles. V Los Angeles som ešte nebola ani v Las Vegas, tak som to spojila aj s hokejom, keďže som tu, tak idem urobiť aj rozhovory. Uh-huh. Ale ako som sa dostala k hokeju? Cez správnych ľudí. Cez správnych ľudí? No ale teďka, když vás tady je, ty si říkal, že vás je víc, ne? Tak dnes sme tu ako skupina, hej, cez práve tú spomenanú už Hockey Tour, to je agentúra, ktorá robí takéto nielen hokejové, zážitkové, ale aj futbalové, po Amerike, po celej Európe, rôzne športové, aj Wimbledon, tenis, všetko robia, všetko tam nájde, každý športový fanúšik si nájde svoje. Jasne. A my sme tu teraz konkrétne na hokejovom v Kalifornii, okay. California Trip, NHL Trip. Tak jo, tak abyste jenom věděli, kdo Renča, jak se tady ocitla v tomhle videu, a my jdeme dneska na hokej, no a po hokeju si zase ještě něco řekneme, protože já jsem už tady točil s NHL 3 videa, a pamatuju si některé komentáře, tak se budu snažit je odpovědět, protože hodně lidí porovnávalo atmosféru například na českém hokeji a NHL. A tomu si taky něco řekneme. Tak jdeme na zápas. Tak dámy a pánové, takhle vypadají lístky na NHL, jo? Která jsme řada? Jsme 7. řada, 8. sedadlo, sekce 322, to znamená úplně nahoře. Úplně nahoře. Tak jo. Tak jdem. Zápas začíná až za 15 minut. Tak vám ukážeme ještě nějaké ty venkovní prostory. Jinak doufám, že zvuk bude dneska trošku lepší, protože já jsem si kvůli tomu vzal i ten mikrák, co už jste viděli, jak se ho tady podáváme, když něco mluvíme, protože minule, když jsem to video točil na ten mobil, protože tady nemůžu mít kameru, kvůli security, tak ten zvuk z toho byl takový, že bral strašně mě kraválu okolo, ale myslím si, že tenhle mikrák to dokáže trošku lépe zvládnout. Tak my jsme teďka, tady je Staples Arena, tady je takovej smokehouse nějaký, a tady je dole je ten shopping, ten downtown se strašně míní. Tady tohle je taková ta dobrá část downtownu, kde to večer
jakž tak žije. Tady je i Microsoft Store. A takhle to tady vypadá. Tak to vypadá, že jsem to našel. Tak takhle vypadá Staples Center, jo? Yes, sure. Thank you. Co říkáš na arénu? Tak se pozeraj. Je úplně prázdná. Skoro jako Košice. Košice je taky krásná. Tak je tady úplně prázdno. Co říkáš na bitku? Zaplacená, zaplacená. Teďka dostaneme pás a půjdeme se podívat na hráče. Ukaž, jak to vypadá? Dobře ty. Thank you. Takže takhle to vypadá. Tak jo, tak tady jsme v útrobách arény. Díky borci. Nestřelilo mi to do ksichtu. Už byla někdy takhle? Asi jo, že? Vždycky, proto je to úplně rutina. Akorát já jsem z toho úplně hotový. Čum jsem ještě nebyl a stačí mít jenom tady tohle. Nevím, jak se to získává, ale po zápase se na to Renči zeptáme a snad nám to řekne. Sakra, vedle nás sedí jediní Kanaďani na celém stadionu asi a sedí zrovna vedle nás. Máme tady 10 posledních sekund dnešního zápasu a LA to prohraje 3-5. Což se dá dělat. Místní zklamaní, stadion byl i tak poloprázdný, ale jinak super. Tak děkuji, že jsi mě tady vzala. To nevadí. Život není jenom o vítězstvích. Tak my máme po hokeji a jak bys hodnotila tu atmosféru, která je tady na tom hokeji? Jak to tady probíhá oproti slovenskému hokeji? Tak momentálně, keď jsme v slovenské lige, tak je nějaká obdoba. Ale jinak tak je to taká divadelná atmosféra. Ticho. Jedlo. Žádné petardy, ruské svíce. Žádný fanklub, ktorý by pozbudzoval aj ostatných fanúškov, aby sa pripojili, fandili. Iba jeden bubeník. Jeden zoufalý bubeník. Ale tak no, aj ten zápas, keďže prehrali, takže nebolo to nič extra. Nikdo tady nejasal. Nikdo. Ono pro ty amiky totiž to je taková událost, kde oni si můžou tady s kámošema zajít na pivo, dát si hodok a sledovat do toho nějaký sport, ale nějak brutálně to neprožívají. Tady zrovna byla restaurace, ty jsi to viděla taky, jak borec tady seděl a sledoval na televizi baseball. On jde do Staples Centra, kde se hraje hokej, aby si sedl na bar a sledoval baseball, jo. Takže ono to tady prostě úplně jiné a pro ně to je taková událost i to, jak tady mají toho veterána, který
který je vždycky přítomný každému tomu zápasu nebo toho nějakého vojáka a potom tady mají, zpívají hymnu při každém tom zápase. Je to prostě úplně jiný event, jo. Ale díky, že jsi mě tady vzala. Tak zase někdy příště. Nejlepší část byla to, jak jsme tam zašli k těm hráčům. Privítaně. Tak tohle bylo všechno pro dnešní video. Jsem moc rád, že jste tady s náma byli. Super. Rozhodně jí poděkujte v komentářích, protože ona to všechno domluvila. A zase někdy příště. Čau. Čau.